Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Vítejte, je tu další z webinářů Národního pedagogického institutu a projektu SIPO. A nyní mi dovolte přivítat lektorku dnešního webináře, paní magistru Sylvii Dolákovou. Dobrý den, paní Doláková. Dobrý den. Dobrý den, vítám vás. S paní lektorkou jste se mohli setkat už při webináři seznamování s anglickým jazykem mateřské škole. Ale dnes si pro vás připravila téma principy výuky angličtiny pro děti začátečníky, tedy z první až třetí třídy základních škol. A nesmím ovšem zapomenout upozornit, že pro nás má paní lektorka připravené ještě další témata, která postupně odvysíláme. Jde o webináře zaměřené na story-based CLIL, classroom language a jak žáky seznamovat s anglickou výslovností. Na všechny vás srdečně zveme. My už víme, paní lektorko, že jste vystudovala učitelství pro mateřské školy, také anglický jazyk a literaturu. Máte za sebou mnoho zahraničních kurzů ve Velké Británii i jinde v zahraničí, že jste působila na několika základních i mateřských školách, ale také na pedagogické univerzitě, fakultě Masarykovy univerzity v Brně. Pardon. Věnujete se metodě CLIL dlouhodobě, také experimentální výuce angličtiny, výuce předškolních dětí v jazykové škole, výuce cizího jazyka dětí s dyslexií a profesnímu rozvoji učitelů. Jste autorkou výukových dvojjazyčných materiálů Pohádka nás učí, publikací Umíte to s pohádkou, či Playing English první a druhý díl a publikujete v odborném tisku Doma i ve světě. Tolik ode mě úplně stručný úvod. Já bych vás chtěla přivítat na dnešním webináři a podíváme se, jak vlastně připravovat k jazykovému dobrodružství žáky začátečníky. Ať už začínáte v první třídě, ve druhé nebo ve třetí. Podíváme se, kdy je to nejlepší, jakým způsobem a jak dosáhnout těch nejlepších výsledků. A hned začneme otázkou. Začínat s angličtinou v první, ve druhé nebo ve třetí třídě. Co je pro děti nejlepší? Už 30 let, možná i přes 30 let se vede tato diskuze a jsou zastánci všech možných řešení a argumentují různými argumenty. Protože jsem v tom neměla jasno, tak jsem se začala zabývat právě tady touto otázkou a začala jsem zkoumat, kdy to vlastně je vhodné pro ty děti, které toho využijí nejvíce, zužitkují vlastně těch předpokladů. Takže důležité je podívat se na jazykové dispozice dětí, tedy jazyk, se kterým k nám přicházejí. Potom se podíváme na přístup dětí k jazyku, jaké mají vlastně vrozené dispozice pro získávání jakéhokoliv jazyka, a to včetně rodného jazyka. No a podíváme se, jaké nároky to klade na učitele. Takže moje zkoumání vlastně dospělo k tomu, že ideální situace je pro děti, nebudu řešit spodní hranici, ta se hodně diskutuje. Pro mě je důležitá ta, dokdy nejpozději je vhodné začít s cizím jazykem, abychom využili potenciál dětí. No a zjistila jsem ze spousty zdrojů a odborných školení, že je to vlastně věk do 7 let, což odpovídá na tu moji úvodní otázku. Takže první třída je daleko nejlepší, co se týče školního věku. Samozřejmě ideální by bylo už v mateřské škole. Líbilo by se mi, kdyby to bylo povinné, třeba v tom povinném posledním ročníku, protože tam děti vlastně získávají nejvíce takového toho vztahu k cizímu jazyku a mají tam nejlepší podmínky pro osvojování. A my se teď podíváme, jaké ty podmínky vlastně jsou. Takže napřed vývojové předpoklady. Vrozená dispozice je to vlastně schopnost dětí vnímat a imitovat jazykové prostředky. Je to vlastně způsob, jakým se učí řeč. No a když se podíváme na to, jak se učí rodnou řeč malé děti, tak si uvědomíme, že vlastně dochází rok k intenzivnímu nasávání jazyka. Že v podstatě dítě slyší jazyk v každodenních situacích a
Na konci toho prvního roku začne vědomně reagovat na tady tyto jazykové podněty. Napřed velmi jednoduše, jednoslovně, a ta slovíčka jsou velmi zjednodušená, ale postupně se tady tento projev zkvalitňuje, výslovnost se zpřesňuje, jazykový projev se i prodlužuje, že dítě potom hovoří v takových těch dvouslovných větách, potom začne už tvořit delší věty. No a na konci třetího roku už nevíme, jak ho máme zastavit, protože nám běží hlava kolem z toho, co všechno dokáže. Já jsem zjistila, že podobně to funguje v angličtině. Pokud na dítě netlačíme a vlastně obklopíme ho angličtinou v přirozených situacích, kdy slyší jazyk, který komentuje tady tyto situace, tak vlastně oni si dávají dohromady význam toho zvuku a to, co ten zvuk znamená. No a pomaličku přebírají tady tyto modely, ale co je hlavně důležité, vlastně učí se reagovat. Velkou roli v tom hraje prostředí. Jak už jsem říkala, je opravdu vhodné obklopit dítě tím, v našem případě, anglickým prostředím. To znamená nepoužívat jiné jazykové prostředky, jenom cílový jazyk a používat jazyk v takové formě, aby děti vlastně pochopili, co se po nich chce, co se jim říká, co vidí před sebou, co teď prožívají a tak dále. Je to vlastně takový ten přirozený způsob zprostředkování jazyka, kdy komentujete, co dítě vidí a zažívá. No a já mám několik dotazů, takže dávat dětem instrukce, jak ten jazyk používat, opravovat je, když něco se jim nepovede, já myslím, že rozhodně ne. Co překlad? Obávám se, že pokud do této situace zamontujeme rodný jazyk, tak vlastně klademe před dítě velikánskou překážku, protože dítě musí překnout do toho druhého jazyka, tedy v tomto případě do toho prvního jazyka, ale už mu to tvoří takovou překážku, protože než si uvědomí, co tam v tomto jazyce to je, a potom přepínat do druhého, je to velice složité. Seznamy slovíček. Já se nechci nikoho dotknout, ale mám celkem přesnou představu o tom, co probíhá v našich školách a vím, že mnohdy děti začátečníci dostávají seznamy slovíček s pokynem naučte se to, až to budete umět, budeme se učit pořádnou angličtinu, tedy překládat věty za pomocí přidané gramatiky. Tak takhle to rozhodně nefunguje. Gramatická pravidla a přehledy, výklady a vysvětlování v žádném případě. Je to komplikace, kterou děti v tomto věku nejsou schopny vstřebat a využít. To znamená, ušetřete si čas, nedělejte jim gramatická kázání, prostě jazyk používejte, děti se přidají. Teď trošku provokativní otázka, protože každou chvíličku narážím na dotazy třeba i na Facebooku. Děvčata, jakou učebnici byste doporučili do první, druhé třídy? A já odpovídám žádnou. Žádná učebnice není tak ideální, aby vlastně děti učila. Potom později ano. Ale první dva roky rozhodně učebnice není důležitá. A šetříte finanční prostředky školy, šetříte sobě námahu, abyste vlastně nemuseli všechno přizpůsobovat programu učebnice. No a my si na závěr webináře řekneme, jaké další úskalí a i výhody má práce s učebnicí, abychom byli objektivní. Potřebují děti učitele, kteří stěží promluví anglicky? Znám situaci na mnoha školách, kde se angličtina používá pouze, když paní učitelka přečte instrukce ke cvičení z učebnice. Bohužel, je to smutné, ale stává se to a je to ještě opravdu v hodně případech.
Trošku mě to mrzí, že takovou dobu po revoluci nemáme učitele, kteří jsou jazykově perfektně vybaveni a nejsou schopni zareagovat na situaci ve třídě, ale je to tak. Takže tady v tomto poli je třeba ještě hodně udělat. Tak já jenom technicky upozorním, pokud si chcete třeba vyfotit nějaké poznatky z obrazovky, tak jakmile uvidíte dole tu malinkatou hvězdičku, tak je nejlepší čas na to si vyfotit nebo udělat print screen obrazovky. Tak. Takže ani náhodou to, co jste viděli před chviličkou, děti potřebují něco úplně jiného. A my si řekneme hned co. Je to přirozený přístup založený na promyšleně vystavěné situaci, kterou učitel komentuje cílovým jazykem. Znamená to, že s dětmi prosím, hrajte divadlo, tancujte, vytvářejte scénky, mluvte s maňáskem, tancujte, už jsem říkala, hrajte pohybové hry, stříhejte, vyrábějte cokoliv, jakékoliv pracovní věci, určitě se hodí. A pořád kolem toho mluvte, co vlastně děláte a co ty děti vidí. Nelekejte se toho, že děti neznají slovíčka. Samozřejmě nepoužíváme komplikovanou slovní zásobu, ale pozor, používejte prosím přiměřenou gramatiku. A přiměřená gramatika je přirozená gramatika, tedy přesně tak, jak se pro danou situaci hodí. Neoklešťujte stylem, ale oni ještě neprobírali minulý čas, tak já jim nemůžu říkat, co bylo včera a ptát se, co dělali o víkendu. No tak to teda ani náhodou. Přesně tohle dělat potřebujete a i když odpoví úplně gramaticky špatně, tak je prima, že pochopil, na co se ptáte a že zareagoval. On se to naučí, nebojte. Trpělivost. Tak podíváme se, jak na to. Já jsem tady dala teď video z kurzu Angličtina od začátku, který proběhl na podzim v Pardubicích. Zeptala jsem se všech účastnic, jestli jim to nevadí. Všechny souhlasili, že můžu tady toto video nabízet v rámci webinářů. Takže já vám teď ukážu, jak může vypadat úplně první lekce angličtiny pro děti začátečníky. A mám to vyzkoušeno s dětmi od 3 let až do 3. třídy. Takže učitelky, které tady vidíte, jsou paní učitelky jak z mateřské školy, tak ze základní školy, ale teď v tuto chvíli jsou to moje děti začátečníci. Tak a já mám pro vás úkol během toho videa. Všimněte si prosím, jak učitel zabezpečí, že děti rozumí novému jazyku, protože je to úplně první hodina angličtiny. Já se potkávám s novými dětmi a vypadá to takto. Dneska máme první angličtinu. Těšíte se? Ano. Maruška se netěší. Maruška se netěší, jo? Víte proč? Maruška má maminku, která se učí anglicky už 3 roky. A ještě se nevyhrabala od začátečníků. A Maruška neví, jak ona to zvládne, když maminka to nedá. No tak jsem Marušce řekla, aby se zeptala maminky, jestli tam kde chodí, si hráli. Maruško, hráli si to? V té angličtině hráli si? No, tak jak se to tam mamča může naučit, když si tam nehráli? My si budeme hrát, takže nebojte, naučíme se všechno. Jdeme na to? Tak jo. Check, now, squeeze it. And roll, squeeze, rest, and roll, squeeze. Teda pardon, děti jsou lepší. Jakmile to slyší po druhé už, tak si to jdou vyzkoušet a vy mlčíte jako rybičky. Takže ještě kvůli vám jednou a prosím, hrajte děti opravdu pořádně. No? Takže squeeze, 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 press. And roll, squeeze, press, and roll, squeeze, press, roll, squeeze, press, roll.
am fine, and what about you? Hello, how are you? I am fine, thank you. Hello, how are you? I am fine, and what about you? Hello, how are you? I am fine, thank you. Hello, how are you? I am fine, and what about you? Hello, how are you? I am fine, thank you. No a děcka si mávají na všechny ty své kamarády, takže zpíváme tak dvakrát, třikrát, možná čtyřikrát. Now, let's go up. Up. Down, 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 down. Up, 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 up. Down, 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 down. Up, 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 up. Down, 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 up. Down, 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 up. Down, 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 down. Around. Vedina video trošku zakopává. Put it on your knee. Put it on your other knee. Put it on your shoulder. Put it on your other shoulder. Put it on your head. Down, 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 down. Around and around. Put it on your foot. A takhle několikrát projdeme, děláme around dole, děláme around nohoře, pořád to stříháme. Jak myslíte, že to děti dlouho vydrží? Docela dlouho. Hlavně, když to střídáte takovým nečekaným způsobem, a tak pořád je to drží trošičku jako v tom zájmu. No, ale nevydrží to úplně celou dobu, takže my si potom jdeme sednout ke stolečku, na který jsme si před angličtinou nachystali papír, pastelku a nůžky. Let's draw what? A paper ball. How? Look. Round and round, draw a ball. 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 Have you finished? Round and round, round and round. Okay, now cut, cut, cut it out of paper. Cut, cut, cut it out of paper. Look, a paper ball and a paper ball. Hello, ball. Hello, ball. How are you? I am fine. And what about you? I am fine, thank you. Goodbye, goodbye. A lekci končíme divadlem. Divadelní představení, kdy dva herci si tam na jevišti povídají. No? Takže takhle vypadá první lekce. A teď mi řekněte, děkuju. A teď mi řekněte, jak vlastně děti rozumí, kolik tam bylo angličtiny v té úplně první lekci. Když se zamyslíte zpětně, tak zjistíte, že vlastně, řekla bych tak, 95%. Ten úvod je nutný, protože já žiju v malém městě Fulnek na severní Moravě. My se tady všichni potkáváme v jednom obchodě a kupujeme chleba v jednom krámě a děti vědí, že já nejsem Angličanka, takže já se jim musím představit a ubezpečit je, že když bude nejhůř, že se domluvíme česky, ale potom přecházím do angličtiny a pak už do konce hodiny nepadne slovíčko česky. A ta čeština, kterou jste tam slyšeli, tak to je pouze metodický průvodce pro učitele, účastníky, ano.
Takže vlastně já celou tu první hodinu jsem schopná dokončit v angličtině. No a to porozumění, které tam vlastně nastává, spočívá v tom, že já vlastně dělám všechno s dětmi. Já mačkám ten papír, já tam mávám, zpívám, ukazuju na ně, zvedám ten paperball, točím s ním kolem těla, pokládám ho na části těla a komentuju to v cílovém jazyce. Děti přijdou domů, jednak budou nadšené, protože se dobře bavili, a jednak nebudou si pamatovat téměř vůbec nic, možná tak paperball, ano? Ale to není důležité, protože my máme další lekce k tomu. Tak podíváme se, co jsme v té první lekci zvládli. Byl tam poslech? Určitě. Děti slyšeli spoustu užitečného jazyka. Bylo tam mluvení, kdo chtěl, ten se přidal a děti se přidávají velice ochotně. Paní učitelky na to někdy zapomínají, takže toho využíváme. Komunikace. Hello, paperball, hello, paperball. Určitě ukázovala se model dialogu. Pohyb rozhodně nechyběl. Hudba, byla tam písnička, zpěv, rytmus, že? Výtvarné a pracovní činnosti, no takové jednoduchoučké, round and round, draw a ball. A děti tam kreslili, všimněte si, i uvolňování zápěstí, takže grafomotorické cviky. Pracovka, cut it out of paper. Takže jsme si vystřihli ten míček a nastával zase ten dialog. Byla tam pozornost? Určitě. Soustředění? Rozhodně. Pozitivní přístup k jazyku? No, samozřejmě. No a to všechno jsme zvládli hned v první lekci. Takže teď se podíváme, co udělat s dětmi ve druhé lekci. Ve druhé lekci, budete se mnou souhlasit, musíme opakovat a přidat něco nového. Takže opět mačkáme papír, tvoříme kouli, dáváme ji nahoru, dolů, kolem těla, pokládáme na párové části těla, ale pozor, teď už na přeskáčku. Ano, ne jedna noha, druhá noha, jedno koleno, druhé koleno, ale obvykle jedna noha, jedno koleno, druhá noha, rameno, druhé koleno a tak dále. Takže už opravdu přeskakuju, aby děti museli maličko přemýšlet, kam vlastně ten míč mají přiložit. No a tentokrát už používáme barevný papír. A my si potom sedneme po té úvodní opakovací části. Děti přikotálejí míčky k sobě a já je beru do ruky. A paperball and a paperball, are they the same? A podle tónu hlasu děti pochopí, že něco není v pořádku, tak koukají, protože neví, co mají říct, jak reagovat. Tak já řeknu, no. Vezmu k tomu červenému, vezmu modrý. A paperball and a paperball, are they the same? No. Vezmu červený, už mám dva červené. A paperball and a paperball, are they the same? Děti slyší v tónu hlasu něco jiného, tak dávají pozor, co ze mě vypadne. Yes, red, a red paperball and a red paperball. A takhle si vlastně označíme všechny ty barvičky a pak vytáhnu domečky a děti se rozdělují k domečkům podle barvičky míčku a dělají pohybovou běhací hru a tak dále a tak dále. A potom jdou ke stolečku, protože výtvarka nesmí chybět a mají tam nachystaný papír s pěti míčky a tři pastelky. Protože děláme barvičku modrou, žlutou, červenou. Takže já vytáhnu modrou pastelku a řeknu now let's draw in the first ball. Take a blue pencil, ukážu svoji modrou pastelku and color it blue. Round and round draw a ball, round and round draw a ball. Pak řeknu now this ball is, ježiš, kterou barvičku to tam mám, red. Předpokládám, že jo, takhle. This ball is red. Jo, dobrý. Ale moje pastelka zůstala dole.
protože já chci, aby si děti uvědomili, co po nich chci. Teprve pro ty, kteří opravdu se nechytnou, na konci vytáhnu červenou pastelku a udělám round and round, throw the ball. Now listen, this ball is blue. A děcko, yellow. No, I'm sorry, it's blue. Can you make it blue? Takže oni vybarvují modrý. Nešťastní jak šafářův dvoreček, ale má to svůj důvod. This one is yellow. Take a yellow pencil and make it yellow. A oni už si potom vybírají, jakou barvou bude ten poslední. Ten třetí může být jakýkoliv, jenom nežlutý. Klidně může být znovu červený, ano. Je to z toho důvodu, aby děti se naučili reagovat na to, co slyší. Nikoli na to, co předpokládají, že nastane. Oni automaticky vezmou třetí pastelku do ruky. A já je musím naučit, že platí to, co slyší. Takže já řeknu, no, I'm sorry, it's blue. Tak oni musí se vrátit k té modré a udělat ho modrý. Tím je vlastně učíme přemýšlet v cizím jazyce. Tak. Takže takový diktát. Třetí hodinu opakujeme zase znovu téměř úplně všechno a přidáváme barvičku zelenou, ať už máme ty základní komplet. Tak, ale mezi tím procvičujeme za pomocí třeba takovýchto flashcards, kdy děti se učí pojmenovat, co je na každé kartě, mohou si je zamíchat, vybírat z hromádky a každé dítě řekne, co si otočilo, musí pojmenovat a protože je to fráze, používáme i člen. A red pencil, a red ball, a red house. To jsou ta slova, která se objevila ve druhé lekci. Tak, pak můžeme procvičovat, pokud už naučíme všechny barvičky, tak procvičujeme celou škálu spojení barvičky a slovíčka ball a asi jste postřehli, že to, co vidíte před sebou, je domino. Je to vlastně, jsou to kartičky domina, kdy děti přikládají k sobě. A já bych byla ráda, abychom si udělali jasno, jak se takové domino v cizím jazyce hraje. No, úplně stejně jako v rodném jazyce, ale musí tam být trošičku více mluvení. Takže položíme první kartu a řekneme look, a black ball and a red ball. Kartičky musí být obrácené obrázkem nahoru. My si nemůžeme dovolit ztrácet čas hledáním toho správného obrázku. No, takže následující hráč už vidí červený míček, přiloží ho zprava a pozor, musí ukázat na ten červený míček, který už tam leží a řekne a red ball. Teď ukáže na ten, který přiložil a zopakuje to. A red ball. Aby bylo jasno nejenom zrakově, ale taky sluchově, že to je stejné. A je to hrozně důležité pro děti, aby i sluchově, protože malé děti jazyk vnímají převážně sluchově, ano, tak musíme krmit tady tuto schopnost. No a když přiloží tuto kartu, ukáže na koncové míče a řekne look, a green ball and a black ball. A další hráč už má najdený ten černý, přiloží ho zleva a řekne a black ball and a black ball. Look, a green ball and a pink ball. No a tímto způsobem vlastně děti slyší každý název, každou tu frázi minimálně třikrát, což je úžasné, protože se mu to krásně zapisuje do té paměti. Ano? Takže nezapomeňte, domino se hraje na hlas. Není to koordinace oko ruka, ale je to součinnost vizuální reprezentace a sluchové reprezentace taky, ano. Na to se někdy zapomíná. No a později představujeme slovíčko big a small, takže můžeme nabídnout tohle domino, kdy už musí dávat dva přívlastky. A big red ball, a small white ball, a big yellow ball, a big green ball a tak dále a tak dále. Je to úžasná hra, protože v podstatě přirozeným způsobem navádí, jak se v angličtině řadí za sebou přídavná jména. Tam to nemůžete říct, jak vás napadne. Tam je přesný postup, jak se přídavná jména řadí. No a to je úžasná příležitost se to hned od začátku učit na této zábavné hře. Takže už umíme všechny barvičky. Tady máme domino, pokud ty všechny ještě neumíme,
pardon, bingo. Samozřejmě jste poznali bingo. Takže ty dvě tabulky na pravé straně jsou tabulky hráčů a ta na straně levé je tabulka pro učitele, kterou doporučuji nastříhat na kartičky, kartičky zamíchat a odkládat jednu po druhé a vždycky řeknete, co na ní je. Oni si najdou vlastně ten svůj obrázek a položí si na něj třeba žetonek, nějaký knoflík nebo fazolku nebo víčko z pet lahve, ano, ať to nemusíte pořád kopírovat. Takže takovým způsobem vlastně hrajeme bingo. Vidíte, že tam mají různý počet těch míčů, že to není vždycky stejné na těch tabulkách, takže hrajeme do všech 9 zakrytých políček, ano, ne 3 v řadě, 3 in a line, to byste měli zbytečně rozházenou to soustředění. Tak, ale já vám ukážu ještě další aktivitu a ta se jmenuje Double Bingo. Double Bingo je vlastně hra podobná, ale máme tady 4 míče ve sloupečku a 4 v horním řádku. A vyvolávají se vždy 2 na jednou. Takže se řekne a big red ball, a small blue ball. No a ten hráč úplně vpravo, ten si položí do toho prvního prázdného čtverečku nějaký ten žeton, ano, protože má big red ball a small blue ball. Ten první hráč, ten bohužel nemá tuto kombinaci, takže vynechává. No a v podstatě tady tímto způsobem dětem nabízíte slovní zásobu daleko intenzivněji, protože slyší opakovaně tady tato slovíčka a navíc slyší vždycky 2 výrazy najednou, což ho nutí podržet je v paměti po dobu, než zpracuje prostorově tady tuto situaci. Ano? Takže vlastně je to úžasná hra nejenom na slovní zásobu, ale taky na pamatování si. Takže double bingo. Můžeme hrát i s kartičkami, můžeme pokládat do různých vzorečků, algoritmy procvičovat a tak dále. Případně můžeme dát sadu 2 hráčům, každý z nich má tady tuto hrací tabulku, mezi sebou mají bedinku nebo knížku velikánskou, aby si neviděli na tu tabulku a jeden z nich položí barevné míčky do té tabulky. A druhý mu dává souřadnice yellow and red. A já tam mám a green ball, tak řeknu a green ball. A on si musí najít svůj zelený míček a položit do té svojí tabulky. Yellow and orange. Já tam mám blue ball, takže zase řeknu a blue ball. A on si musí ten patřičný míč najít a položit. A tak to vlastně vyjmenuje celou tabulku. Já mu odpovím. Ve chvíli, kdy je hotovo, odstraníme překážku, porovnáme, máme to stejně, super, pracovali jsme báječně. Takže je to jenom hra nebo je tam i něco jiného? Určitě jste postřehli, že vlastně dáváme základy dialogu. Jeden dá podnět a druhý na něj zareaguje. Tím je vlastně učíme spolu komunikovat v cizím jazyce. A protože je to pořád stejné, tak to ty děti docela brzy zvládnou a mají radost, když se jim podaří to naskládat úplně stejně. Tak, toto je hra buď na zrakovou diferenciaci, anebo na komunikaci. Jsou to takové kartičky, které obsahují 4 barevné míče a když je nakopírujete 2x, tak buď můžete hrát pexeso, kdy každý musí přečíst, jaké míče tam jsou na té kartě, anebo můžete hrát potkávací hru, kdy každý má v ruce svoji kartičku a teď si říkají a blue ball a ten druhý kývne a řekne a red ball. Já kývnu taky a řeknu a yellow ball. A ten druhý řekne no, protože on má zelený teď. Ano? Takže řekneme goodbye, you are not my partner. A jdeme komunikovat s někým jiným. Prostě musí 4x padnout kývnutí, jakože ano, souhlas, mám úplně stejný míček.
Takže takovým způsobem opět děti spolu komunikují s minimálním jazykem. To znamená v některé z prvních lekcí, první měsíc, druhý měsíc, nejpozději. Tak, bezvadné jsou spinery. Možná víte, co jsou to spinery. Jsou to zpravidla šestiúhelníčky. Tady máme jeden barevný a jeden z předměty. A vlastně, když zatočíte oběma spinery, tak dostanete barevnou kombinaci. Já, protože tady mám teď pro vás dva spinery, a teď mě trošku chvilku neuvidíte, ale a omlouvám se, mám maličko jiný spinner, než je v té prezentaci, ale žádný jiný jsem teď rychle nenašla. Takže takhle se otáčí spinnerem, jsou to nervy, co tam asi padne. Páne, jo, máme tam pink. Tak a podíváme se a máme ball, takže uděláme kombinaci a pink ball. A další hráč si zatočí, padne mu green a train, takže dělá kombinaci a green train. Takže tolik prosím spinnery, které jsou vlastně, já mám pětiúhelník, je v něm parádko a to se točí podobně jako káča. Ano? Děti milují tu náhodnost, že jim vlastně ta barvička padne a nijak to neovlivníte. Prostě nemůžete si přát, aby vám padla. No, přát si můžete, ale to k ničemu platné. Takže tolik zkuste si představit kombinaci tady těchto dvou spinnerů, čili to je taková ta základní slovní zásoba z úvodu angličtiny. Vyučování. Když už děti maličko zvládají více, můžeme přidat třeba tady tyto dva spinnery. Ten s těmi modrými puntíky vlastně učí 6 pozic neboli předložek. Ano, že vlastně naučíme, v jaké pozici se nachází ten míček vůči krabicím. No a potom děti vytočí a třeba jim padne under the tree nebo in front of the flower, between the houses a tak dále a tak dále. Takže spinnery vlastně podněcují řečovou produkci dětí. Tak, podíváme se na další. Podobně fungují i otočná kolečka. Jsou to vlastně kolečka s prostříženým prostorem, to je takové to světle modré na těch dvou kruzích. A my je vlastně připneme na barevný terčík a když je otáčíme, tak vlastně každý z těch obrázků má jinou barvu. Takže děti jmenují třeba a red flower, a yellow pencil, an orange house, a brown circle, nebo ball v tomto případě. Zase otočí a zase mají úplně jinou skladbu těch obrázků. Takže několik variant a děti pořád chtějí zjišťovat, co se jim tam objeví. Ten systém vám ukážu ještě jednou a tentokrát i jak funguje. Mám tady jednu pomůcku, ale o tom trošku později. Tak, pojďme si shrnout, co vlastně děti potřebují. Takže určitě potřebují budovat poslechové dovednosti. Je to porozumění tomu cizímu zvuku jazyka, tedy těm slovům, co obsahují, co vlastně říkají, co po nás chtějí. Z toho se musí získat nebo vytvořit poslechový návyk. Prosím, psychologicky, každý návyk se tvoří 2 roky. On vypadá, že už je daleko dříve, ale není zautomatizovaný, abychom to dělali úplně bez přemýšlení. Automaticky prostě ocitnu se v situaci a využívám ji žádoucím způsobem. Takže na to děti potřebují 2 roky. Ano? Koncentrace. Určitě jsou to zajímavé situace, které děti pohltí, takže se soustředí na to, co dělají. Pozornost, zaujetí a přístup k jazyku. Máme i oblast komunikace, čili děti jdou po tom, co jazyk říká, co po nás chce, nikoli po formě, jaká slovíčka tam jsou a v jakém tvaru to slovo tam mám dát. Ano, to bohužel takhle se to učí v dospěláckých kurzech a děti opravdu nejsou schopné tady této analýzy. To je dospělácký způsob, ano, ne dětský. No a my jim vlastně tím přístupem dáváme důvod, aby chtěli otevřít pusu a měli co říct k tomu.
ale také učíme interakci, dělení se o slovo a tak dále. Další je výslovnost a intonace. Tady bych opravdu kladla obrovský vykřičník, protože když paní učitelka nebo pan učitel mají nepříliš přesnou výslovnost, tak se to odrazí jako v zrcadle. A bohužel zažila jsem paní učitelku, která ukázala na obrázek ptáčka a řekla: "This is bird." A já jsem padala do vývrtky a v tu ránu jsem začala pracovat na materiálech na výslovnost. I když necítím se jako stoprocentní odborník, ale myslím, že vím, jak dětem podávat správné techniky. A na to máme právě jeden webinář právě pod tady tímto programem SIPO. Další je sociální dovednost, čili my pracujeme s dětmi, kteří jsou lidé, ano, a jsou to lidské bytosti, takže je musíme učit také, jak se chovat ve společnosti, jak spolupracovat, respektovat jeden druhého, pěstovat mezilidské vztahy, umět sdílet pocity a hlavně znát hranice a pravidla. A respektovat je. No a poslední bod je, prosím, velice důležitý, a sice automatizace jazyka. Já už jsem trošičku se zmínila, že je to vlastně schopnost, kdy děti mají naposlouchaný jazyk a pokud se dostanou do té stejné nebo podobné situace, tak ten jazyk z nich vyletí automaticky, bez přemýšlení, ano? Takže v té situaci musí se ocitat velmi často opakovaně, aby se naučili, co vlastně se od nich chce, co mají říct. No a tady v tomto přístupu vlastně není prostor na další skills prozatím, ano? Protože, jak jsem uvedla v minulém webináři, učit česky se děti učí 6 let, než ve škole začnou číst a psát. A já bych se přimlouvala, aby v angličtině to byly alespoň 2 roky, kdy jazyk vnímají, sledují jeho funkce a jak vlastně to celé funguje a jak se to vyslovuje, jak to vypadá, co to znamená, co to vyvolá. Tak aspoň 2 roky, prosím. Ale ve chvíli, kdy začneme po dětech chtít, jak se to čte, jak se to píše, tak oni už nemají kapacitu mozkovou, bohužel jsou to děti, a začnou obětovat to, na co mají nejlepší předpoklady, a to je poslech. A ty děti poznáte, že kolem 6. třídy najednou, když jim dáte poslech, tak oni, my tomu nerozumíme, děcka, tam není nic nového, je to moc rychle. Prostě nestíhají, ano, protože byli příliš brzy orientovány na jinou složku jazyka. Prosím, nechme dětem právo ten jazyk si napřed trošičku ohmatat, naposlouchat, vyzkoumat, jak to funguje, a pak teprve analyzujme formu čtení a psaní. Moc bych si přála, aby to bylo zakotveno přímo nějakým zákonem, ale zákonodárci zatím trošičku to nechtějí slyšet. Tak, podíváme se, jak to zvládají děti. Mám souhlas i od rodičů těchto dětí, ale přesto jsme je zabírali ze zadu a ukážu vám tutéž lekci, kousíček jenom, ano, nebude to celé, ale podíváte se, jak děti dělají to, co jste viděli u paní učitelek. Čenka, Press, and roll, squeeze, press, and roll, squeeze, press, and roll. Look, a paper ball. A paper ball. Hello, paper ball. Hello, paper ball. Hello, paper ball. Hello, ball. How are you? I am fine, and what about you? Hello, ball. How are you? I am fine, and what about you?
Hello, gold. How are you? I am fine. And what about you? Hello, gold. How are you? I am fine. And what about you? Now let's go up. Yeah, up, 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 up. Down, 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 down. Já si myslím, že stačilo jako ukázka. Viděli jste, že ty děti se opravdu přidávaly okamžitě hned, že nebylo třeba je upozorňovat, opakujte po mně, repeat after me. To je věta, která by se měla ze školních tříd totálně škrtnout, to je prosím šikana, ano. My máme prostředky, jak ty děti vlastně iniciovat, aby chtěli sami se přidat. A je to zajímavá činnost, která je bude bavit a oni to vidí, tak se k tomu přidají. Tak, můžete se potom k tomu vyjádřit na konci v těch otázkách. My se podíváme na další, a sice role básniček, písniček a pohybových her. Tak třeba tady máme básničku. V minulém webináři jsem měla takovou akčnější k Velikonocům. Tady bohužel mám až k Halloweenu, ale vidíte vlastně Happy Spooky Halloween, Witches, Ghosts and Rats, Jack-o'-lanterns, Skeletons, Monsters and Black Cats. Tak tuhletu říkanku jsem napsala právě do sady k výslovnosti a protože jsem potřebovala hodně slovní zásoby, tak jsem ji namontovala do takových tematických celků a jedním z nich je právě Halloween. Malé děti, které neumí číst a psát, tak těm bych dala nastříhané obrázky a oni by si je pokládali do řady přesně podle té říkanky. A vlastně tím vyskládaným sledem obrázku by si zabezpečili text té říkanky, že by ukazovali na obrázky a přitom vlastně přeříkávali celou tu říkanku. Tak podíváme se na druhou říkanku. Tady máme I like my teddy bear likes me. I play with my teddy bear and he plays with me. I talk to him, he talks to me. We talk to each other, teddy and me. I carry him with me, he sleeps in my bed. We wake up in the morning, we are never sad. Tak já se přiznám, ona je to písnička, ano. Tak to už je takový trošku můstek k tomu, abychom si řekli o písničkách. No a písničku máme tady, můžete si kousíček poslechnout. Who is wearing red today? Who is wearing red today? Who is wearing red today? Who is wearing red? Slyšeli jste písničku, vidíte tam opět otočné kolečko a já teď na chviličku vyskočím, abych vám ho ukázala tady, že v podstatě je to kolečko, které je sepnuté takovou sponou. No a jste možná viděli, že jsem se spletla a ukazovala jsem trošku jinou barvičku a to vůbec nevadí, protože když to uděláte šikovně, tak jste kouzelník, protože jak je to možné, že měl to tričko úplně jinačí před chviličkou, musíte být šikovnější než já tady. Tak a dá se zaspívat vlastně díky tady tomu kolečku obrovská škála té písničky, ano. Takže a děti to milují, jednak když jim ukážete vy napřed a potom už oni chtějí nastavit kolečko a oni vybírají, která barvička se bude zpívat. Jo a ta barvička, o které se zpívá, kdo ji má na sobě, tak se musí postavit a ten zpívá I am wearing red today. Takže vidíte, že vlastně s jazykem učíme i úžasné gramatické fráze. Podíváme se dál. Tady máme hru, kdy jsou domečky papírové a pod jedním je schovaná myška.
A děti jeden po druhém ťukají a říkají little mouse, are you in a red house? Otočí domeček a myška tam buď je, anebo není. Když tam je, volají hooray a hra končí. Ne, já jim řeknu, turn around, close your eyes, don't look. Oni se musí otočit, já dám myšku pod jiný domeček, přehazuju přitom barvičky, aby si zase vyzkoušeli v druhém kole jinou barvičku a tak pokračujeme, až se všechny děti vystřídají. Doufám, že jich nemáte 24 v jedné třídě. Ach, chovej, pište si, kdo už našel myšku a v druhé lekci musíte dojet ten zbytek. Každý musí najít myšku, ať má úžasný pocit z angličtiny. Tak, hry. Takže jak tedy na to? Potřebujeme učitele, který má vysokou profesní kvalitu. Potřebujeme promyšlený plán a přiměřenou strukturu. Potřebujeme umět vytvářet situace a komentovat, nebo lidově řečeno ožvatlávat je v cílovém jazyce, používat spoustu neverbálních prostředků, což jsou obrázky, gesta, výraz obličeje, tón hlasu pro zajištění porozumění. Aktivity vhodné pro vývoj dětí a nesmíme zapomínat na všechny složky rozvoje osobnosti. Ano, není to jenom jazyková složka. Potřebujeme si připravit pro děti zajímavé náměty, blízké dětskému chápání světa a taky udržet rovnováhu s jejich potřebami, takže nepřepínat požadavky. No a je dobré mít zásobu materiálu vhodných pro výuku, abychom měli pro každou situaci po ruce nějakou básničku, písničku, hru, cokoliv zajímavého, ano? Tak a teď, co je nejdůležitější? Nejdůležitější opravdu je, a já bych si dovolila na to znovu apelovat, vyhýbat se čtení, poznávání slov, psaní, doplňování písmen, přiřazování slovíček k obrázkům, první dva roky výuky angličtiny. Proč? No, aby si usadili ten návyk, slyším cizí řeč a já tomu rozumím. Což bohužel už nedokážou vlastně starší lidé, pardon, jak to říct slušně, lidé, kteří jsou věkově pokročilejší, ano? A to věkově pokročilejší je prosím už od střední školy výš. Což ovšem znamená, že pozor, do střední školy děti nejsou schopné vyrábět jazyk. Ano, my se divíme, že jim dáváme slovíčka, učíme je gramatiku a když mají napsat esej, že to je hrůza, co tam píšou a že je to prostě příšerné, kde to dali, to, co jsem do nich vkládala. Ne, prostě oni vývojově nejsou schopni tady toho, ano, protože u nich jde učení takovým tím intuitivním způsobem, že vlastně produkují jenom to, co k ním přišlo nějakým způsobem, čili vlastně jenom odzrcadlují ten jazyk. Celou školní docházku. A je dobré si to uvědomit. Takže pokud chceme, aby měli výkon, musí mít také příkon, tedy input, musíme do nich pumpovat angličtinu, hlavně tedy tím poslechovým způsobem. A komunikativním, aby vlastně se uměli domluvit, aby uměli používat ten jazyk. Protože číst a psát se naučíte v jakémkoliv věku, ale poslech a komunikaci zvládnete perfektně pouze v tom věku do 7 let, když začnete, a do zhruba 13-14, když to procvičujete intenzivně, ano? Takže to je prosím hodně důležité. Tak ještě jedno pro připomenutí. Děti potřebují hodně poslechu pro porozumění, mluvení, komunikace, pohyb, hudba, zpěv, rytmus, výtvarné a pracovní činnosti. Všechno potřebujete dostat do lekcí. Pozornost, soustředění, pozitivní přístup, tedy jinými slovy learning by doing. Tak a já teda nevím, jestli zvládneme. Kolik to má?
Za cenu toho, že bychom skončili tak o 5 až 7 minut později, chcete vidět, co zvládnou děti ve 4. lekci? Napište prosím do chatu. Já se tam kouknu teď. Tak, vidím samé, ano. Pokud máte už nějaké povinnosti, tak slibuju, že víc už moc tam toho nebude, jenom budu znovu apelovat, abyste neměli přehnané nároky na děti. A podíváme se, co zvládají děti ve 4. lekci. What is the story about? It's about a house. A house. What color is the house? Yellow, green, blue, and white. A house. The story is about the garden. This is a garden. What color is the garden? What color is the garden? What color? Green. Green. Excellent. The story is about a tree. What color is the tree? The brown color. Brown and green. Mm-hmm. Já trošku poskočím. Čili tady nastalo představování. Ball. What color is the ball? Yellow. It's yellow. Look, another ball. What color is this ball? Blue. A blue ball. A yellow ball. A blue ball. A yellow ball. Are they the same? No. This is a small blue ball. This is a big yellow ball. So now the story. The small blue ball rolls and rolls around the house. The big yellow ball jumps over the house. The small blue ball rolls and rolls around the garden. The big yellow ball jumps over the garden. The small blue ball rolls and rolls around the tree. The big yellow ball jumps over the tree. The small blue ball rolls and rolls on the grass. The big yellow ball jumps over the grass. The small blue ball rolls and rolls around the flower. The big yellow ball jumps over the flower. Oops! It jumps on the flower. Ouch! Says the flower. Oh, I'm sorry, says the big yellow ball. Oh, I'm sorry, says the small blue ball. The flower smiles. That's okay, that's fine. Let's play and let's have fun. So the small blue ball rolls and rolls around the flower. The big yellow ball jumps and jumps around the flower. And the flower dances in the middle. They are having fun. Tolik prosím pohádka, kterou jsou děti schopné poslouchat už 4. lekci angličtiny. Ano? Takže asi jste postřehli, že toho jazyka už je tam trošku více, ale je to postupně budované takovým tím způsobem, že si je připravuju těmi slovíčky, že spoustu slovíček už znají z těch předchozích lekcí a co neznají, to jim vlastně těmi neverbálními prostředky zprostředkuju. Tak, no a po pár lekcích jsou dokonce schopné tuhletu pohádku zahrát jako dramatizaci. A tady prosím máte takový návod, kde můžete tuhletu pohádku vidět. Ty děti, které jste viděli, tak já učím v letní škole jazykovky Easy English a mívám tam děti, které prostě přijedou a já nikdy nevím dopředu, kdo tam bude. No a jednou jsem měla 3 holčičky a ty zahrály celou tuto pohádku
The Paper Ball Story. Takže prosím, podívejte se na moji webovou stránku. Čtvrtý odkaz od zhora je fotografie a videa. A tam si sejte dolů na seč 2021 The Paper Ball Story. A klidně se podívejte i na tu další, je docela pěkná. Holkám se to povedlo. Tak, ještě se podíváme. Dá se učit gramatika? Určitě. S říkankou 1, 2, 3, I like cats and cats like me. Mám papír, na něm mám dvě kočky, přeložím ho na polovinu, vidí jenom jednu, 1, 2, 3, I like a cat and a cat likes me. A tímto způsobem vlastně trošku učím množné číslo. Nebo písnička, která vlastně nabízí spoustu zájmen, a to i třeba v předmětném tvaru. A vlastně děti si hrají zpívají písničku o své rodině. Je to taková ozvěnová písnička a pojmenovávají členy rodiny a přitom se učí frázy I can see a spoustu přivlastňovacích zájmen, osobních zájmen a předmětných tvarů. Tak, maličko o těch učebnicích. Učebnice provázejí krok za krokem a poskytují strukturovaný postup. Některé učebnice nabízejí taky další podporu, jako jsou flashcards nebo maňásky a tak dále. Ale jsou finančně náročné, to už jsme si trošku řekli. Nejsou vhodné pro dlouhodobé použití, protože děti je okamžitě prolistují. Ten první moment je... Jo, to je krása. Jenomže pak si to prolistují a pak už, jo, to znám. No a vy už je ničím nepřekvapíte. Připravíte se o moment překvapení. Po čase se učebnice stávají takovou nudnou rutinou. A hlavně učebnice nereagují na aktuální situaci ve třídě. Něco se stane. A děti tím žijí a chtěli by tím žít i v angličtině, jenomže vy máte v plánu dělat dneska clouds. Takže ty děti prostě úplně přeorientujete někam, kde nechtějí být. To bohužel učebnice dělají. No a některé typy učebnic nevyhovují kulturní mentalitě. Zjistila jsem, že některá témata našim dětem nejsou blízká a nestotožňují se s nimi. Zpočátku ano, jupí, pohádky, jenomže ty pohádky jsou z jiného kulturního prostředí a děti po čase přestanou bavit. Takže možná ty první dva roky se bez těch učebnic obejdeme. Tak, já tady jenom ukážu rychle, protože už přetahujeme, jak se vlastně bez učebnic dá pracovat, když máte přesný plán, promyšlenou organizaci, podmínky tady k této výuce, zásobu her. Classroom language je velice důležitý. To je jazyk, kterým zabezpečujete chod ve třídě. No a právě o tom bude náš příští webinář na téma Classroom Language. Tak a závěrem, co je, prosím, nejdůležitější? Uvědomit si, že neučíme angličtinu, ale že učíme děti v cílovém jazyce myslet. Neučíme jen jazyk, ale působíme na celostní rozvoj dítěte, osobnostní rozvoj. No a připravujeme dítě pro život, ne pro známky, ani pro výsledky testů. A to bych byla ráda, aby si každý učitel zapamatoval tady tyto tři nejdůležitější body. Tak, všechny materiály, které jste viděli, vlastně pochází z mojí širokánské produkce pro učitele. Abych nemusela řešit autorská práva, tak jsem si prostě dala souhlas k tomu, že s vámi budu sdílet moje materiály, které pocházejí z titulu Pronunciation Basket, Playing with English, druhý díl, My English Garden a hlavně sada Let's Start, která vlastně ukazuje, jak se dá od první lekce budovat vlastně znalost promyšlená a viděli jste četné ukázky i včetně té pohádky a té první hodiny v angličtině. Takže já vám moc krát děkuju za pozornost.
Tady máte, prosím, kanály, na kterých mě můžete potkat, takže si vyfoťte kontakt, abyste věděli, kde za mnou můžete přijít, kde mě můžete oslovit nebo kontaktovat. No a já už tedy vyskočím z té prezentace a jsem přístupná vašim dotazům. Začátek výuky u dětí. V praktické škole, prosím, důležité je víc než kde jinde dodržovat přesně to, o čem jsem mluvila. Tedy vytvářet situace a používat v nich cizí jazyk. Protože ty děti nemůžete učit stylem děti, naučte se slovíčka a teď budeme vyrábět cizí jazyk. Hlavní je zpívat, říkat říkanky, vytleskávat, hrát si, tancovat, rytmické záležitosti. Děti musí mít radost s tím cizím jazykem, ano, že se toho moc nenaučí. Učte prosím survival English. Takové to, co je to, kde je to, co mohu udělat, kde se dostanu, mám hlad, mám žízeň, kde jsou toalety a tak dále a tak dále. Takže nemáte lehký úkol, ale prosím, nepřehánějte to a opravdu je neučte, já nevím, co všechno. Survival English je odpovědět. Tak, odkaz reference. Bohužel, já jsem tady tuto problematiku studovala 20 let, na zhruba 90 konferencích evropských, které jsem navštívila. Studovala jsem to na spoustě takových těch otevřených kurzů, třeba na univerzitě v Lancasteru. Spoustu věcí si pamatuju i ze studia na vysoké škole na Masarykově univerzitě, kterou jsem absolvovala dlouze poté, co jsem tam začala učit. Takže já vám bohužel nemůžu nějaký odkaz nebo referenci, asi bych hodně těžko vyhledávala zpětně. Ale stačí si pročíst třeba Piageta nebo Stephena Krashena, kteří mluví o tom, že vlastně ta úvodní etapa je období vhodné k získávání, ke zprostředkování jazykových zkušeností a Stephen Krashen to nazývá jako výběrový filtr pro jazykové osvojování. Jakmile si zadáte language acquisition, tak určitě si najdete tady tyto poznatky, ano? Reference. Ideální maximální počet dětí ve skupině. Rozhodně to není 24, ano? To bych chtěla vzkázat i těm, kteří o tom rozhodují, že ideální je počet tak maximálně do 15. Takže pokud by mělo jít dělit, a to prosím, ale řešte se zřizovateli. Já vím, je to pro ně těžké, ale na druhou stranu je úžasné mít pokrokovou školu, která skutečně naučí. Takže by do toho mohli investovat na finanční prostředky pro dalšího učitele a dělení tady to angličtiny. Kolik lekcí do týdne? Čím více, tím lépe. Bezvadná věc je CLIL. Jestli znáte, příští téma máme story-based CLIL, tak určitě vám dám spoustu tipů, jak angličtinu vlastně zakomponovat třeba do obyčejné matematiky, nebo do přírodovědy, do tělocviku a tak dále a tak dále. Tak teď jste mi zase někam ujeli. Tak, jak uspůsobit bingo, domino pro dvojici, trojici a... První setkání tady s těmito hrami určitě musíte dělat frontální metodou a ukázat jim, jak to funguje, čili demonstrace. Oni musí vidět, jak vy, buď s nějakým dobrým žákem ve třídě, o kterém víte, že má znalost, předvedete, jak se to má hrát, ta hra. Případně můžete využít třeba maňáska v první třídě, ano, nebo tak nějak, a ukázat jim vlastně, jak se ta hra hraje. A oni, když vidí, co se po nich chce, tak potom jsou schopni se nechat rozdělit třeba do dvou skupin a zase u jedné skupinky pobýváte a druhou vám hlídá nějaký lepší žák ze třídy. Mnohdy se třeba ve třídě nachází žák, který pobýval v cizině a má jazykové schopnosti daleko lepší. Takže vždycky napřed demonstrace v celku a potom rozdělení do menších skupinek. Správnost. Čemu říkáme správnost? Správnost je už to, prosím,
že vlastně ty děti otevřou pusu a jsou ochotné komunikovat. Tak to je prosím správně. Že to neumí gramaticky správně, tak to je mi úplně jedno. Protože malé děti taky nehovoří gramaticky správně od samého začátku. A dlouho jim trvá, než si to osvojí. Takže já dám šanci i dětem, které se učí cizí jazyk. A když prostě to nějakým způsobem špatně označí, buď to zasáhnou spoluhráči, anebo prostě to přejdu a on to postupně bude zkvalitňovat a zlepšovat. Ano? Je jasné, že někdy děti při hře bingo mají tendence podvádět. Tam spíš apeluju na to i v té ostatní části, čili v předmětech, kde se nepoužívá angličtina, a budovat takový ten systém. Ošidil si nás, ale hlavně si ošidil sebe. Protože tím se to prostě nenaučíš. Ale je to tvoje rozhodnutí, klidně můžeš šidit dál, ale připravíš se o to, že se to někdy naučíš. Tak, podíváme se dál. Dva jazyky od první třídy. Sledovala jsem jednou pokus turecké vysoké školy z Istanbulu, která v předškolním věku simultánně nabízela 5 jazyků. Současně. Všechny aktivity byly úplně stejné, akorát, že je děti pokaždé dělali v jiném cizím jazyce. Bohužel jsem potom ztratila kontakt na paní, která opustila svoji pozici a už nevím, jak ten experiment dopadl, ale myslím si, že by bylo lepší začít napřed s jedním intenzivně, dostat ho na určitou úroveň a potom začít s dalším, protože každý další jazyk později probíraný se učí snadněji. Takže, ale je to prosím můj názor, ano? Tak pokud mají děti input z jiných kanálů, než je učitel, nemají problém produkovat mluvený jazyk. Psaný bych rozhodně nezapojovala, prosím. Ano? Na základní škole samozřejmě ano, ale ne první 2 roky výuky. Protože nemůžeme spoléhat na to, že všechny děti mají rovnocenný input i z těch jiných kanálů. Ano? Jsou ve třídě děti, které třeba nemají přístup tady k tomuto a tím pádem nemají stejné startovací podmínky. Je snadné pokazit děti tím, že z nich vyrobíme nemotivované figurky, ano. Já bych je neházela přes palubu. Opravdu nikomu neuškodíte tím, že odsunete čtení a psaní na dobu až po 2 letech. Nikomu tím neublížíte. Ale můžete ublížit tím, že dítko na to není zralé, nemá znalosti, nemá zkušenosti a vy ho zaměstnáte intenzivně další analýzou jazyka. Ano? Tak tolik prosím můj letitý názor. Paní Pavlína Klusová. Hezky. Takže už 25 let učíte. Já už tak dlouho lektoruju. Pane, jo. Ach jo, tak jsem ráda, že to funguje a přiznám se, že vlastně ty svoje zkušenosti neustále zpřesňuju a zkvalitňuju, takže se snažím nabízet tu výuku angličtiny v čím dál lepší formě. Takže prosím, to, co bylo před 25 lety, tak možná už není až tak úplně přesné. Uf, tak, poslední tady máme dávání instrukcí a pravidel. Já jsem určitě nepřepínám do mateřského jazyka. Já už jsem trošičku nanesla, že vlastně se jedná hlavně o tu demonstraci, že děti, když po nich něco chceme, oni to musí napřed vidět, jak to funguje. Takže buď si půjčíte toho nějakého pokročilejšího žáčka ve vaší skupině, anebo zkusíte zaměstnat maňáska, který vám hraje toho sparring partnera do hry a prostě vy něco řeknete a on to udělá. Ano, můžete zaměstnat obě ruce, jestli zvládáte synchronizaci, takže můžete třeba hrát i soutěživou hru, že který maňásek první dá všechny ty žetonky na políčka, ano. Ale
opravdu děti potřebují vidět, co po nich chcete. Když jim to jenom vysvětlujete, instrukce, tak oni nemají myšlení na takové abstraktní úrovni, aby si dokázali představit, co po nich chcete. Čili hrajte vy a oni se přidají. Tak, paní Libuše Kaletová, vše, co jste mě naučila a co říkáte, funguje. Děkuji vám moc krát za to, protože já tomu věřím. Já mám spoustu zpětné vazby od učitelů a vím, že to funguje. Byla bych strašně ráda, kdyby tady tento způsob přijali i vyučující na vysokých školách. Bohužel ne úplně všichni jsou ochotní trošku na sobě pracovat a přijmout tady toto, protože já jsem prostě jenom magistra dostudovaná před 2008, spočítejte si, před 15 lety, se spoustou praktických zkušeností, ale bohužel jenom magistra, nikoli doktorka a tak dále. Čili tak trošku mě odborníci berou s rezervou a tak nějak nepřikládají tomu velkou váhu, ale je to neskutečná škoda. Takže jsem se rozhodla, že začnu od zdola, přes vás. Zkoušejte, prosím, pokud nebudete vědět, jak na to, napište, najděte si některý můj delší webinář, kde se můžeme problematice věnovat do větší hloubky a budeme mít čas i si třeba popovídat, co vás pálí, jaký máte problém, jaké řešení by se dalo najít. A protože už opravdu docela hodně přetahujeme, tak vám popřeju, kdy bude další webinář. Prosím, podívejte se na stránky SIPA, Národního pedagogického institutu, případně do kalendáře akcí na mojí webové stránce. Už to tam mám taky zaznačené, ano, abyste věděli, kdy co proběhne. Tak tolik ještě rychle dotaz. Tak a já vám tedy ještě jednou popřeju krásný večer a mějte se krásně a přeju hodně radosti s angličtinou. Naschledanou.